Drazí přátelé, dokážu tedy komunikovat s entitami, které zde fungovaly jako takzvaní lidé, a můžeme ty entity označit jako duchy. Pro mě to slovo duch je možná v něčem zavádějící, rozhodně není to termín, který bych já osobně nějak preferoval. Mohl bych říci, že komunikuji s podstatami těch bytostí, s vědomím těch bytostí. Ty bytosti sami sebe určitě nechápou jako nějaké duchy. A dozvídám se od těchto bytostí spoustu věcí samozřejmě a zákonitě chtě nechtě získávám za ta léta této komunikace jakési minimálně povědomí o tom, co nás čeká na druhé straně, co nás čeká po takzvané smrti. Ale není to jen tato komunikace s těmito takzvanými duchy, taky dělám x let takzvané regrese. Hlavně jsem spolupracoval na nějakých výzkumech, v rámci nějakých výzkumů především jsem dělal regrese, hlavně v Rusku v 80. a ještě v 90. letech 20. století, ale i v jiných zemích. V Japonsku, ve Spojených státech i jinde. A ono je strašně zajímavé právě, jak si pohroužit lidi v různých kulturách do toho stavu vědomí, kdy vám začnou popisovat takzvané své minulé životy nebo prenatální zážitky a perinatální zážitky a dobu mezi inkarnacemi, takzvanou tu meziinkarnační periodu, jak se tomu někdy říká. Je to velice zajímavé. A velice zajímavé je právě srovnávat ty výpovědi u lidí z naprosto odlišných kultur. A měl jsem možnost dělat regrese anebo být také svědkem hlubinných regresí muslimů, křesťanů, pravoslavných nebo protestantů, ateistů, lidí naprosto materialistických nebo lidí, chcete-li, marxistického vyznání a podobně. Očekávali byste to třeba u buddhistů zřejmě nebo především hinduistů nebo lidí spíš z východních kultur, že vám budou popisovat ve změněném stavu vědomí své minulé životy, ale ku podivu lidé, kteří v životě neslyšeli termín minulý život a v té době, v tom 20. století, v některých oblastech skutečně někteří lidé vlastně ani neznali ten termín reinkarnace, tak i tito lidé, kteří neznají termín reinkarnace nebo se s reinkarnací naprosto nestotožňují, není to vůbec součást jejich světonázoru, nebo dokonce jsou v opozici vůči takovému názoru, že by mohla nějaká reinkarnace existovat, tak i tito lidé velice podrobně do detailů v tom stavu, do kterého jste je dostali, popisují své minulé životy. A podotýkám, že to je stav, ve kterém prakticky není možná fabulace. Je to stav, na který si ti lidé ani zpětně často nevzpomínají, tak hluboko jsou, vstupují velice hluboko do sebe sama. A v Rusku existovaly nejrůznější metody, jak dosáhnout tohoto stavu, včetně metod chemických, včetně nějakého fyzikálního, chcete-li, působení pomocí nějakých torzních elektromagnetů a podobně na určité oblasti, třeba na oblast té Silvovy fisury, takzvané toho Silvova švu nálepce. Elektromagnetické působení a používala se senzorická deprivace cílená, používal se xenon samozřejmě a další prostředky. Používala se především hlubinná hypnóza nebo také kombinace těchto prostředků, používala se dokonce droga pravdy, pentotal a další drogy, další prostředky, které se používají třeba během výslechu. Protože ten výzkum, tak byl to ruský výzkum vedený ve velkém stylu a dobře placený, tak si dokážete představit, jak si
nebo možná ani nedokážete raději, to, jak lze pracovat, když na to máte povolení, máte dost peněz, máte laboratoře, máte prostředky, máte spoustu pracovníků. Takže určití lidé, určité struktury chtěli vědět, zda inkarnace jsou skutečné, zda přežíváme fyzickou smrt a tak dále. Ano, pro některé lidi tyto věci jsou podstatné a důležité. A věřte, že může jít o velice mocné lidi, o lidi nesmírně mocné. Takže v Rusku, stejně jako v jiných zemích, se dělal tento výzkum. V tomto směru bylo 20. století fantastické. Dnes se dělá vše proto, aby se výzkumy tohoto typu nebo vzpomínky na tyto výzkumy nějak zesměšňovaly, bagatelizovaly, nebo aby se na ně ještě lépe zapomnělo. Ale i v té době, v těch 80. a 90. letech 20. století, to nebyla věc veřejná, samozřejmě, ano. A výsledky těchto výzkumů se prakticky nedostávaly na veřejnost. Takže byl jsem svědkem mnoha regresí, hlubinných regresí, které, prosím vás, nemají absolutně nic společného s těmi pseudoregresemi, o které se snaží nebo které praktikují různí komerční terapeuti. I když jsou to někdy psychologové, psychiatři a někdy bohužel lidé naprosto nevzdělaní, laici, kteří ani by neměli se těmito věcmi zabývat. Je to jedno, ale v podstatě 99% těchto lidí, kteří takto veřejně, dá se říci, působili nebo dnes ještě někde působí ve Spojených státech nebo v České republice nebo jinde, tak uvádějí lidi vlastně do jakési lehké hypnozy, kdežto my jsme ty lidi uváděli do somnambulního stavu. To je nepředstavitelně hluboký stav. Ti lidé se dostávali nejméně do třetího, ale většinou do čtvrtého stádia hypnozy, ale i ta stádia jsou rozdělena na určitá jakoby substádia. A pracovali na tom neuvěřitelně fundovaní odborníci. Třeba tehdy do Leningradu, současného Sankt Petersburgu, létal jeden maďarský výzkumník. Nechci tady přímo zveřejňovat jeho jméno. Špičkový vědec, hypnotizer, nebo chcete-li hypnoterapeut. Pracovali tam špičkoví ruští hypnoterapeuti. Mimochodem i pro ty špičkové ruské hypnoterapeuty byl největším hrdinou samozřejmě kdo? Břetislav Kafka. Že náš skvělý Břetislav Kafka. Ve své zemi není většinou člověk, jak se říká, prorokem a my příliš mnoho o tomto velkém duchovi, inkarnovaném jako takzvaný Břetislav Kafka, nevíme, což je obrovská škoda. To byl hypnotizér, který byl schopen uvést lidi do hlubšího somnambulního stavu, do čtvrtého stádia hypnózy, ale toho hlubšího čtvrtého stádia. A v tomto stádiu, když řeknete člověku, aby si vzpomněl na cokoliv, co prožil třeba před několika tisíci lety, tak vám to popíše do nejmenších detailů, tak, jako kdyby to prožil před minutou, nebo jako by to prožíval teď v přítomnosti. Nestratí se naprosto nic. To, že mu na ruku sedla moucha, že ucítil určitou vůni, jak chutnalo, jaké jídlo, cokoliv, pocity tepla, chladu, bolesti, slasti. To všechno vám ten člověk perfektně popíše. A většinou, když se pak vynoří, tak o tom neví. Pokud mu zadáte speciální posthypnotické sugestce, aby si něco pamatoval, nebo všechno pamatoval, tak je možné, že něco přenese do běžného stavu. Ale běžně si nepamatuje nic. Může si to zpětně třeba vybavit, pokud vy chcete, pokud mu zadáte příslušné sugestce. Hypnoza je celá věda. V podstatě se dá říct, že
hypnoza je nejserióznější oblast psychologie. Že to je cosi, co překračuje lidskou bytost. Co překračuje, pokud správně aplikujete hypnozu, jakékoliv takzvané běžné lidské schopnosti. Když si uvědomíte, že ti takzvaní subjekti, ti hypnotizovaní Břetislava Kafky, byli schopni levitovat, vznést se třeba až nad kostelní věž, byli schopni se teleportovat na vzdálenost desítek kilometrů, byli schopni procházet zdmi, byli schopni odemknout třeba safe nebo dveře dotykem prstu a tak dále, a tak dále. A to je namátkou teď jmenuji určité věci, tak samozřejmě pak je vám asi jasné, proč ti ruští specialisté jak si vnímali Břetislava Kafku jako doslova boha hypnozy, jako největšího hypnotizera planety, který kdy žil na planetě Zemi. Ale Čechy jsou malé. Většinou velcí duchové, kteří se inkarnují sem do kotlinky, do hobití kotlinky, tady do toho kráteru, tak spíše jaksi najdou své ocenění mimo tento kráter za jeho hranicemi. Ano. Jak by dopadl třeba Friedrich Smetana, kdyby nevýjížděl do Skandinávie, že je do Švédska. Chcíp by hlady, neštěkl by po něm pes a další. Jo? Takže někteří, kteří zde bohužel zůstali, třeba Ladislav Klíma, největší filozof planety Země, byl skoro zapomenut. Ve své době byl přehlížen jako jakýsi blázínek. Ano. Nějaký výstřední mužiček. Takže to je možná všeobecný princip a zde jak si v tom českém kurníku, který je známý nepřejícností, jak si těch lidí, kteří ho obývají obrovskou nepřejícností, závistivostí. Čech nemůže odpustit úspěch jinému Čechu. Tak je to extrémní. Zde je to zcela extrémní. Ale na tom nezáleží. To je součást té velké kosmické hry. Takže Břetislav Kafka byl studován dopodrobna a ti ruští hypnotizéři a hypnoterapeuti se vlastně snažili ho napodobovat. Studovali samozřejmě i z jiných pramenů. Oni studovali i z chetických pramenů a z indiánských pramenů. Tehdy jsem se v Sankt Petersburgu, tehdejším Leningradě, setkal také s lidmi z Ant, z Latinské Ameriky, s indiánskými medicinmany, se zasvěcenci z Ant. Setkal jsem se tam s lidmi z Tibetu, se zasvěcenci z Tibetu, z Himalají, s himalajskými jogíny, skutečnými jogíny, ne s nějakými směšnými guruji pro turisty, ano. Takže, nebo těmi, co jezdí do Evropy, zakládají své sekty a tahají z hloupých bělochů Evropanů peníze. To bylo něco zcela jiného. Setkal jsem se tam se skutečnými sibirskými šamany a z oblasti Tuvy a Jakutska a s dalšími zajímavými lidmi, lidmi z Afriky, z Pygmeji, s lidmi ze Středoafrické republiky, s velmi silnými africkými medicinmany. Takže byla to fascinující doba. Rusové měli spoustu peněz a investovali ty peníze tehdy, řekl bych, velice správným způsobem právě do výzkumu těchto věcí, které dnes zesměšňujeme. V současném Rusku samozřejmě už
tyto výzkumy buď to neexistují, anebo jsou čistě vojenskou záležitostí a nemáte šanci se k ním dostat. Tehdy jaksi prozřetelnost mě podarovala, dávala mi obrovské dary, stejně jako později v Jižní Americe, ve formě vědění, ve formě přístupu k vědění. Měl jsem možnost se setkávat s neuvěřitelnými lidmi. Takže hypnóza nám prozradila mnohé a prozradila právě to, že i ateisti a lidé, kteří v podstatě nesnášejí pojem reinkarnace, pokud ho vůbec znají, kteří ve svém běžném životě, ve svém běžném vědomí, ve svém běžném já negují reinkarnaci z náboženských důvodů, z důvodů nějaké své filozofie životní, nějaké víry v něco. Takže tito lidé vám přesně popisují své minulé životy a podotýkám, během této hypnózy nebyly použity nikdy žádné takzvaně návodné otázky, které tak rádi používají právě ti pseudohypnotizéři nebo pseudohypnoterapeuti z toho levného ezoterického světa, který je zde pro dav, pro masy, aby je oblbnul, zmátl podobně jako jiná náboženství nebo nějaké jiné ideologie pro masy. Takže tam neexistovaly jaksi sugestce toho typu, teď jdeš do minulých životů, v žádném případě. To by samozřejmě byla zásadní chyba. Ale sugestce, které nijak jaksi nenaznačovaly to, že existují nějaké minulé životy. Jednoduše ti lidé byli posíláni do minulosti a to je všechno. A pokud by tam nic nebylo, tak by tam nic asi nebylo. Ano. Jenže ono tam něco bylo a bylo to v podstatě u každého. Ne u všech tam byly lidské životy. Ne u všech tam byla ta forma bytí, kterou my vnímáme jako nějaký minulý lidský život. Někdy tam bylo něco i zcela jiného, odlišného. Ale u většiny tam byly nějaké jiné životy, které můžeme chápat jako minulé existence. A samozřejmě, že jsme velice podrobně zkoumali také tu mezinkarnační periodu, proces smrti, to, co se děje během smrti, jak probíhá smrt, co člověk prožívá během smrti. Takže jsem byl jaksi nepřímo vlastně svědkem minimálně stovek smrtí lidí, ale spíše tisíců smrtí skrze regrese. A pak jsem dělal také regrese a spolupracoval jsem na výzkumech tohoto typu právě v Japonsku a také v Jižní Americe, v Brazílii, ve Spojených státech a i v jiných zemích. Ale každopádně byly to výzkumy, které všechny potvrzovaly to, že většina z nás už mnohokrát zemřela. Každý z nás, nebo většina z nás, je jaksi už vícekrát mrtvá. Ano, což je vtipné. A přitom se bojíme smrti. Ale nepamatujeme si běžně, vědomě tyto věci. Nemáme k ním přístup. Přijďte na seminář. Získáte přístup do své vnitřní paměti, získáte přístup do svých minulých životů, do té pokladnice energeticko-informační, ve které si můžete najít jakýkoliv svůj minulý život, kde najdete cokoliv, co jste kdy prožili ve své minulosti. Ano. A je důležité se seznamovat se svojí osobní historií. Samozřejmě, že vše je relativní, ano. Samozřejmě, že z pohledu vysoce aktivních energetických center v lebce, jako je centrum nad kořenem nosu, uprostřed lebky, především v temeni lebky, už věci vypadají trochu jinak a lineární čas není závazný a my začínáme ty takzvané životy vnímat spíše jako paralelní životy. Ale to je věc druhá. Dokud ta centra nejsou dostatečně aktivní, dokud naše vědomí nedosáhlo určitého stupně sebepoznání, určité vibrační hladiny, tak je pro nás ten lineární čas závazný a naprosto skutečný. A ty životy jakoby probíhají jeden za druhým lineárně seřazené. Ale samozřejmě tedy
když obracíme svoji pozornost na její zdroj, a čím více ji obracíme na její zdroj, tím více chápeme, že tyto věci jsou samozřejmě jistým druhem iluze, že jsou iluzí. Vstup do těch minulých životů, do té databanky minulých životů, se nachází uprostřed našeho břicha. Je to centrum uprostřed břicha. A skrze toto centrum dokážeme do těch minulých životů vstupovat. A já se snažím právě na svých seminářích během své práce každého, kdo má o to zájem, naučit tomu umění vstupovat do své vnitřní databáze svých minulých životů, ale není to jen databáze minulých životů. Tato databáze obsahuje samozřejmě i mezinkarnační periody, obsahuje každý váš porod a každé období embryonálního vývoje v každém vašem životě a obsahuje každou vaši smrt. Obsahuje v podstatě všechno, co jste kdy prožili a dobu před narozením, dobu mezi životy. A je dobré se s těmito věcmi seznámit, protože nám to pomáhá na cestě sebepoznání. Krok za krokem můžeme takto víc a víc poznávat sebe sama. A je to i velice důležité, co se týká nějaké naší psychické hygieny, psychospirituální hygieny a co se týká vůbec průběhu našich životů, protože tyto vnitřní databáze nás silně ovlivňují, každé energetické centrum nás silně ovlivňuje a vlastně vytváří náš současný život. Takže je dobré umět nahlížet do sebe sama a prohlížet si tyto věci a nepotřebujete k tomu opravdu žádného regresního terapeuta, respektive především ne žádné pseudoterapeuty, kteří vás dostávají do té lehké hypnózy, kde většinou se vůbec nedostáváte do žádných minulých životů. Většinou se napojete na jednoduše kolektivní informační pole a něco do sebe stahujete. Takže nepotřebujete k tomu nikoho. Stačí vám váš vlastní střed břicha. Právě na těch seminářích se snažím toto zprostředkovat, ale nejen zprostředkovat, během toho semináře samotného snažím se každého právě to naučit. Takže velice vás zvu na semináře, drazí přátelé. Budeme tam silně aktivizovat základní energetická centra a budeme silně, intenzivně pracovat se středem břicha, a tedy otevírat si vstupy do toho osobního rezervuáru všech dat, všeho toho, co jste kdy prožili. A teď mám možnost pracovat daleko intenzivněji, zkracovat ta cvičení, používat rychlejší techniky. A proč? Protože mám k dispozici více energie. Stejně jako ten Břetislav Kafka měl k dispozici spoustu energie. Byl to silný duch, byl silně napojený na nějaké vyšší kosmické nebo chcete-li nadkosmické zdroje, jinak by toho nebyl schopen. A já po té intenzivní práci, kterou teď mám za sebou v těch hlubokých jeskyních v Jižní Americe a pod vrcholky zasněžených And, ve vysokých nadmořských výškách, si dovolím říci, že mám mnohem, mnohem lepší přístup k těm silným zdrojům, vysokým zdrojům energie a informace, než kdykoliv dříve. Takže využijte této skvělé možnosti, mějte se moc krásně a adios.